Toto je můj Jimmy. Je mu skoro 9 let. V době, kdy jsem ho vychovávala, jsem neznala žádné efektivní metody tréninku. Jim je skvělý pes, ale život s ním je někdy dost náročný. A tohle je Montík, jsou mu 3 roky. Od začátku se snažím ho vychovávat pozitivním posilováním pod vedením Pavly. Montík je také skvělý pes a život s ním je klid a pohoda. A toto jsem já, už nejsem úplně nejmladší. Přesto se stále snažím změnit svůj přístup. A toto je Pavla. Odpověděla mi asi na 1 000 000 otázek. A proč chodím do psí školy vychovaný pes? Abych měla nejen sportovně úspěšného, ale hlavně i vychovaného psa.